schon, tam se čeho vidějí, proč ten schon, tam se čeho vidějí, proč ten schon, tam se čeho vidějí. Vždyť nás vedeš do zámku, každou hodinou jsme jí blíž. Tak skoncuj s tou vidinou, slyšíš? Prosím tě. V našem Novodvorském náměstí, kde jsme se sešli opět po roce, dá se říci na začátku toho nejkrásnějšího období v roce, a to začátku adventu. A ten, jak jistě víte všichni, dnes začíná. A otevřel nám ho krásně tady hudební sbor a jsou to, nebo je to naše harmonie, takže já bych jim chtěl poděkovat. Jinak jistě víte, že vystupuji pod vedením tady dvou velmi šikovných děvčat. Dobrý podvečer, vážení přátelé, je první neděle adventní. Ve vesmírném času prostoru se k lidskému hemžení tohoto světa opět nachýlil čas vánoční. Překvapení zrychlujícím se verblem současnosti ovládané internetovou informovaností a technickou závratností stojíme v údivu nad neoblomnou pravidelností vesmírných zákonů. Ano, je tady čas adventu. Z letošního adventu a Vánoc vám hoří nejméně do 2. prosince 2012. To bude další začínající advent. A ať se v tomto adventním mezidobí potkáváme v našem městě ve zdraví a s úsměvem. Děkuji vám. Osobu nejpovolanější, a to starostu města, inženýra Radovana Necida, a předávám mu tímto slovo. Dobrý podvečer, dámy a pánové. Děkuji za předání slova. Milé děti, vážení sousedé, dámy a pánové, děkuji za... Ano, teď je mě slyšet. Jsem velmi rád, že jsme se tu opět po roce sešli. Moc si toho vážím. A také si moc vážím toho, že jsem dnes tady na tomto místě podruhé s vámi, abychom zahájili ten nejkrásnější adventní čas. Je to jeden z nejkrásnějších období tohoto roku a byl bych moc rád, abychom dnes tady na náměstí našli všichni společnou řeč. Tady děti pod námi, prosím, nebojte se, hned to bude. Tradice tohoto adventního roku a tohoto dnešního setkání spadá někdy do 19. století. Tehdy se v českých zemích začaly objevovat po vzoru německých zemí vánoční stromky a objevovaly se samozřejmě nejdříve v bohatých rodinách a posléze i v těch chudších. A my všichni jsme potom posléze v českých zemích převzali tuto tradici. Našli pod stromečkem a pan Rudolf Těsnohlídek v Brně založil novou tradici. On se domníval, že právě proto je potřeba se na Vánoce vždycky semknout a ukázat lidem tu nejlepší tradici, nejlepší vztah k tomu, že se prostě našlo dítě. Teď jsem se úplně ztratil. Také i nás na náměstí, kdysi, v
býval strom, vánoční strom, a my jsme se o něj velmi starali, ale posléze, jak si ta tradice ustoupila. A my jsme se s pány radními letos velmi dobře bavili o tom, jestli tu tradici máme obnovit nebo nemáme. Nakonec bych řekl, že zvítězil, nechci říct zdravý rozum, ale prostě jsme se rozhodli a tento zvyk jsme obnovili. Takže já doufám, že tato tradice bude zachována, že po té, co jsme se léta tady na náměstí setkávali a vánoční strom tady nebyl, takže v budoucnu opět tu tradici nějakým způsobem zachováme. V tom případě také děkuji manželům Nedovým, kteří nám věnovali tento nádherný stříbrný smrk, a já doufám, že v příštích letech tento stříbrný smrk, anebo možná i další stromy, které tady máme v té Nezříči, tak nám samozřejmě dárci vyměňují. Dámy a pánové, na závěr mi dovolte, abych vám všem poděkoval za dnešní účast. Je vás tady spousta, já doufám, že si to dnes užíváte, a chtěl bych vám popřát nakonec všechno nejlepší, nejenom v tom krásném před adventním a předvánočním čase. Já bych vám chtěl popřát, abyste si ten adventní čas co nejvíce prodloužili, nejenom proto, abyste měli dostatek času na nakupování dárků, ale také proto, abyste se spolu mohli setkávat, mluvit spolu a být v tom vzájemném kontaktu. Na závěr mi dovolte, aby vám popřál mnoho štěstí, zdraví a nakonec také krásné a veselé Vánoce. Děkuji vám. Já děkuji našemu panu starostovi za jeho slova a jsem rád, že vedení města se rozhodlo o navázání na tu tradici a že po těch několika letech, kdy jsme rozsvěcovali naše lípy, tak zde letos stojí krásný vznosný stříbrný smrk, který je opravdu symbolem Vánoc, a že ho zde budeme moct všichni rozsvítit. A to je ta chvíle, na kterou určitě všichni čekáme. Víte, že jsme tady před lety rozsvěcovali vánoční strom různě, pomocí zaklínadel, pomocí střípků, pomocí broučků, a já nevím, kdo všechno prosíšel na to zhasnutí zeleného stromu i celého pódia. Uděláme tady tmu, blikají nám naše lampionky, úplně všechno vypneme. To je nádherná atmosféra, když se všichni podíváme. A teď je nejlepší čas na to, abychom začali odpočítávat. Dobře, takže dámy a pánové, na konci bude světlo, takže začneme od té pětky. Připravme se a začínáme. 5, 4, 3, 2, 1, světlo! Takže dámy a pánové, nakonec se vše vydařilo, rozsvítil se nám vánoční strom a postupně se nám rozsvící i celá krásná výzdoba našeho Ježíška, honem hodíme do košička. No, to přijde Ježíškovi, taky tady dneska. A jdu se chce vyfotit, jestli máte fotoaparát, jestli asi vyfotit nemáte, tak ať příště.